Letošní zahájení adventu proběhlo v Králově dvoře 2. prosince. Nejprve se na zámku uskutečnil první ročník zámeckého zvonečkového parku. Děti s rodiči procházeli trasu mezi malovanými anděly a plnili různé úkoly. Takže Sára a Bela Hrušková byly první účastnice prvního ročníku zámeckého zvonečkového parku a teď si jdou pro dárek. Tak holky, běžte, jste úplně první z Králová. Na konci zvonečkového putování předali andělé všem účastníkům krásné zvonky. Chybělo samozřejmě ani focení s andělem. V další části tohoto slavnostně společenského večera už všichni nedočkavě vyhlíželi vystoupení dětí ze školní družiny základní školy Počapli v Králově dvoře. Děti si pro tuto příležitost připravili pásmo písniček a koled s názvem Půjdem spolu do Betléma. Po skončení krásného vystoupení pan místostarosta Josef Antoniv vyhlásil výsledky soutěže o nejlepší vanilkové rohlíčky a poté pozval všechny přítomné ke Královodvorské radnici, kde tento slavnostní večer pokračoval. U radnice andělé rozdávali betlémské světlo, o které byl velký zájem. Dalším velice pěkným zážitkem pro všechny přítomné, kteří téměř beze zbytku naplnili prostranství vedle radnice, bylo zpívání koled a vánočních písniček v podání dětského sboru základní školy v Králově dvoře. O Vánocích a
Když pak králodvorští radní pozdravili všechny přítomné a popřáli jim krásné svátky, všichni společně odpočítali rozsvícení vánočního stromu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď! Všude byla pohoda a přítomní si užívali tento večer, kterým společně vstoupili do letošního adventu.